Tam ještě nějaký ozor, tam vidím něco zeleného. Dva, tři, dva, asi dva. Tak je to dobré. To je škoda, no. To, tou nohou se zahodilo. Ten se umí přijde postavit. Neberou to, viď, první sem. Čau, čau, pando. Ahoj, VIP. Ahoj. Čau, čau, pánové. No, zdraví. Tady to jsme se dohodli, že tady to bude za 30 lístek. Co, co? 30 bude stát lístek tady. To mi vadí. A co, a jestli kolik chtějí, já mám, vole, tady ani nemám peněženku, vole, dneska. A líbí mi ještě víc. Tak jdem do nich. Dostali góla jak ta Slávia, ty vole. Oni v první minutě dostali góla. Jsme poráželi ty kofisty. Ondro, Ondro, jsme dostali sedmičku a na jaře jsme dostali šestku. Jo? Jo. Vodnic, jo? Jo. Takže jí máme co vracet. Na jaře, hovno nám to. Byli svátaní a oni mě snad kompletují. Oni snad to. Oni jsou to. No, oni potřebovali na jaře vody. Ale na podzim, jak dostal ty dva góly z půlky skoro, když byl takhle venku. Takhle, když byl takhle. Já jsem to psychicky nevydržel po prvním poločase, zastal 5-0 a jsem šel domů. A oni pak teď si zabrali, jak to skončilo asi 7-5, vole. Já to je malý. Dobře.
než na vaše peníze. Čtyřka nemůže. Pomalu hlasí. Tady máš! Pozdě. A přehodil. Ty vole. Hezký, ale. Hezký. Rychlý, žádný zranění. No, to měl bejt gol. To měl bejt gol. Tak sobě. Starý osakuře. Pasa na to. Petra Zimovi, na co čekáš ty? Dva při čtyři. Ondrovi rozebrali sedačku, vole, vy? No. A, už se počítat, že tady budou sedět ty starší páni, ne? No. My dělají už vyřejvaný, víš, tam budou. Jo, jasný. No, kočky jdou už k nám. Hele, jo, ty vole, po čtyrech, ty vole, budou tu pandečku. Musíš na čtyři, Peťo! Stahovačku. Tady to dnesky, jo. Ne, tam měl si bráchu, vole. Takhle kousek Kamil netrefil. Čau. Takový kousek to byl, čau. Takový kousek, no, to byl čas. Opravdu jsem mu to vstal. Mluvila jsem mu faleš to měl. Jsi propad. Mápni! Telefon někomu, nebo kráva? To je kráva. Je to kráva. Nám hučí. Polajně. Zahradník. Manuel Sáze, jo? Ten chybí, no. No to dále, že to dláha, nebo Sáze, jo? Minulé taky chyběl, už jako. Posuň. Moment, už! Dej mu to!
Třeba. Nechal, ne, hamon tě, kuci. Tady mu, razy mu tady šel krásně. Neviděl. Hrabek mi volal, jsem mu přivez. Jo. Mladej Láďu. Ne, Láďa neví, jak je to bezký. Základ. Je na sídliště. Na sídliště, jo. U mě měl týden boty, tři pytle, vole, s bordelem. U mě to vyšlo, tak ve Siltu, mě tam vyložili. Takže to už je to, no. Děčíně. Děčíně. No, to je malé. Je v Děčíně na Litni, jo. Mám asi za silná. Te kuci, koukejte kolem sebe! Ten zase razy byl tady sám, byla. No, takovou dálku, byla. Razy, oni nevěřej. Nevěřej ti. Oni hamou mě razy, co? Naběh. Už. Je. Dobrý, ale Martine, to je ono. Asi nepočítal. No, viděl jsem tam začal hejbat, tak mu to tam dal. Dobře, Martine, ale. Ten je viděl určitě, máš tady zápasy, ne? Bože. Ne, špatně. Je, to je moc. Škoda. Už. Ty vole, razy povolej. Dobře, kamčo. Tohle čeká, volej. Kdyby věžel, byl tak to měl. Zahradníka je škoda. On ten zadek držel, to je pravda. Ty to fotíš. A jo. Hele, dobrý míč. Dobře, Bene, ale. Bene, dobře. Měl zdát góla radši, no. To chtěl asi. Bene, dobře. To je ten šífer. No už ne, už ne, přestal, už nejezdí. Pojďte do sebe, pojďte do sebe! Hazi. To je první faul, co zapískal, že? Selva. Čím mu tak radíš, ty vole, z takový dálky, když tam to tak volá, ne? Co tvoje to rokopná? Podívej, co teďka udělá, hovno. Go, go! Ne, to je bedle, vole. Gól, to byl gól? To je gól, no, kouříme, gól, no gól, co si myslel? Co? No to víš, jo. No jo, ty vole. No jo, zatýč, ne? To dobře, Jaro, pěkný. Nás tady překvapil. Tahá to ze sítě. To vypadalo, víš, že to je to. To jsou ještě kluci a ne chlapi. Vy jste si obsadili každý chlapa. Koukáte na balón. Já nevím, kde je. Je tam úplně sám. Můžu kouřit. Víc? Já musíš si zapálit, víš? Musím si zapálit, ale jdeme dál.
jedině jim, ale šampiony. Ty se já to nejím, ale vidíš, že ze spoda jsou bílí, ty. Ne, jsou ty kravský. Jo. Ty, a ten je mokrý chudá, že mi vyžolí. Musíte jít vyžolí, že jsou bílí. Ale ty vole, ten když tam má. A říká, že to jí, víš, ale radši. Já se radši pozeptám. Dobrá, vyhazujeme. To je asi ten prostředek, viď? To je všude mokrý. To je všude mokrý. To jdeme na houby, ne? Jo. Do první! Tak je se ještě rozkrojí, vole. Ty vole, jo. Nemusel to. Ten, ho. Ty vole, hele. Ale, pozor! Ať je mohu udělat dva kroky k němu. Souhnu. Pojď, boj. Koukal jsem, jako, jak tam Pražák přistavuje, ne? Martin. Náběh! On jede dozadu. Je to dozadu, heraj! Už to má krovina. Já jsem měl okolo, jsem tam měl... Kamele, běž mu někam. A tam byli chlapi, dali, připravovali ty krovy. Asi. Tak to tam měli na kozách, víte, tak si to řezali a dali si ty... Tady čtyřka u lajny, tak. Ani do brány. To mě nebalo. Haly. Ty vole, takovýho času si na to dával, ty vole. Běhněte tam, kurva, Zdinku, vole, tam má prostředek, vole, zdrží jednou hráče, dva. To musí. Vole, gol! Dobře, já na druhý gol. Já už to viděl, jak vyskakoval. Dlouho, pod nohy, dobře hrál. Dobrý, dobrý to je. To je ta šestka, co jsem dali u vás. Vám to vrátíme dneska. Vemte si každý chlapa do prde! Do prdele ne. To jsou muze radě. Vole! Spojíháte na jedna druhýho furt. Jedej to sami. Palice dole máte akorát. Kráva, se ti směje. Jo, balón je na malý vápro. Ty vole, ty vole, to namazal, ty vole. Špatný. Tam je brankář, vole. Hotovo je. Hotovo. Tam byl hráč, tyče, vole. No, no. Co to posrali zase? To bylo rychlý. Snažení. Škoda, no. Jinak to je dobrý, kotře. A malá dom byla na hovno. Nemůžu hulit ještě, tak to nemůžu. Už se to měl hrát do auto radši. Jasně. Než to vracet přes sebe do hřiště. Ty vole.
To je doba, tady mu přel vrazy, ty vole. Pojď tam, Jardu, pojď tam. Pus. Pum, hezká. Dobrá, dobrý halí. Ale bránu trefit. Chtěl jsem přehodit, no. Dopředu, dopředu to hraj. Je to dlouhý už. Lítá, vole, jak kurvaný plagát. Dej to! Tady dopředu. Pojď se zpátky uklidně, tak. Pojď
Jeden. Jadno, běž od něj. Ten dlouhej ten by měl být na špici. Teď stantán se měl razí. Jsou kouřil. Teďka bych se kouřil, ne? Nekouř. Pak si dáš dvě. No to bude druhou. To bylo bago. Baví je to Leška trošku. Dozadu ne, ty vole. Tam má vedle hráče víc. Zendo, ty jsi neročkový nějaký moc. Já to nemám, já to rozhodím. Oni ne, mu nedají kloudnej balon, ne? Když je to zimu, nebo když ho tam dá, ty vole, ten jedou moc, ty to zaruje. Teď, ale. Bylo to fotbalový, bylo to pěkný. Jo, jo. Jo, vydal pryčí, ale... No, vejš a dostraní trošku. Byla by krásná.
Neví. Co jsi to udělal? Ty to ještě nebylo fejtě. Asi bylo, že ještě neodpískal. Ruku, no. Dejte jim ještě jedno! Dobrý balón! Dobré! Ty vole, není dobré. On šel od balónu, vole. Ale to bylo pěkný, vole, do té ulice. Doraž ho, nevíte. Ty vole, co to... Kamile. Si chtěl dám vlastně čas. A znova do nich. Proti! Dobře. Dobře, Benny, výborně. Výborně, Benny. Tady na druhou. Proti. Bacha. A hned mu to dej. Tady do toho měli. Všechno přes ten, po té levé straně. Krásy, jeď, jak se to zbarvilo. A to byl dvakrát na oba. Kdo? Ale jo. No, přines. Tady je ve středu znova. A nemůže chodit. Pak tam jezdí. Byli na Mimoni a pak byli v oknech. S tím, jo, s Vánockem. No. Bacha na to tam. A jdeme. Kamile, dej si to. Kamile, dej si to pro ty sebe. Mohl jít s tím ještě nějaký kus. A v přejnorším tabu potom běžel. Jo. Přitom jeho zrychlení mu krátně mohl utíct. Voda, no. Tady na druhou. Ten co? Kurá, vole. Není dobře, ale. Ty vole. Kdo zranil? Sám sebe. Jím mě šláp. Jím brankářím je to nadstřetno. Sám. Tomáš, ty do chvíli, Tomášu.
Neměl to dopět, běž na svý, nevadí, nic to nevíš, nebylo, běž na svý. Si něco vymyslel, rozhodčí. Tam to křaplo, vole, ale to ten jí dostal, vole. Dal mu je, no. Je hotovo. Co se, ten, on to, ten dal. Ne, to bylo škoda. Dal mám balon. Mě vole. Výběrčí daní. Ale když půjdete, my vám uděláme místo, když půjdete mezi námi. Ale zde neříkal, že tam má místo. Na klíně. To bys neudrýjel. Možná, že jo. Čau, chlapci. Čau, ahoj. Čau, Tendo. Ahoj, Peťo. Čau, čau, se zdravím. Čau. Čau, Stando. Ahoj. Dobrý den. Ten má dost, ty vole. Vy už dobře vstal, Tonda. Ty vole, to bude další. Se připravte někdo. Tam je jeden, ty vole. Kde tam je? Nejhorší, vole, ten má tu nohu, vole. Tady tam bude nějaký drůvnou. Vstal. Si má... Byla si vždy na zemi. Drží ruku, ty vole. Dá jen spadnou ruku. Ty vole, tam nemůžeš jít, vole, pro míč, protože tam je pes, podívej. Pojďte dolů, zhledu. Já vás tam 10 jenom. To je dobrý, to je musel mít vrtuly. Dva fauly za sebou. Jaro, pojď dopředu, pojďte dopředu. A nemá komu. Počkej, Bene. Kdo ještě to nezrobí. No, to je, to tady jde. Tady Gusto, tady. Hrajale! Další fóra, no. Ty nabíj,
Pomalu. Dobře, máme. Jdeš do toho kopnout. Počkej, já tě oporám. Máš čas, od... Hrej dopředu. Tony, Tony, pozdě. Zase zpátky, no to je hruza. Tak dobře. Tak to je dali, jo. Nejde furt hrát dopředu. Ale to mohl hrát normálně. Škoda, že to mu nešel. Ještě jedno, jim dejte do počasí. Ty kryt. Druhá hra. Co to píská? Píská. Ruku. Já ho tam viděl. Pojď. Dlouhej. Co ten vymyslí? Pojď dát kličku, ale. Pojďte, ale. Já si dám tu třetí, ne? Jak to zapalovat? Ten telefon druhý, ten jsi ztratil. Jo, nenašel se. Ne. No, jak to tady funguje? Jsi koupil novou kartu a že máš stejný číslo? Jo. No. A gola! Konečně! Zase! Kamile, góly! Všechno po druhý už takhle vedle tyče, vole. Takhle po druhý už, ale třikrát. Vadí. Škoda, no. To byl krásnej klid, vole, do šatny čtvrtý, jo. Ještě jim dejte jedno, kluci. Máte klid. Tonda tam byl volnej, co děláte zase? Proti! To musíme dát pořádně! Ještě je takhle. Tady lepší! Kurva! Jako my, no. Taky byla pana jednou. Taky netrefíme bránu. Tam tam dajte zase, vole. Už!
Pojď Martine, pojď! Já to chápu, že si váží, ale nechává se strhnout a automaticky to celý otevře. Vypadalo vůbec na obsahy. Vypadalo. Vypadalo, ale... Jo, neviděl teda, vole, to teda nabíhal docela z hloubky. A to jsem čekal, že v toho dáte. Tady máš Martě na mezi. Dobře. Ale hraj! Proti! Gól. Je to. No. Ale to byl obsaj ta bola. Proč to nenakopnete dopředu? To je zbytečný. Všechno zpátky, vole. Oni dali do šatny goni gól. Takové je život. Neškoda. Tam všechno zpátky dáváte. Dvě, tři minutky si mohl nastavit. Já jsem je balon zpátky a to je ono. Je Česko mohlo být. Má se nervy. Venca ztratil a je z toho gol. No. Kdo to je tam s tou sádrou? Zahradník, vole. To je škoda, vole. To je škoda velká. Asi ne, no. Kamčo, škoda. To je suštěka, nebo... Na druhou stranu to půjde. Doma. Spadnul žebříku, ne?